Uka chaka, uka, uka, uka chaka, uka, uka, uka chaka, uka, uka, uka chaka, uka, uka. I can't stop this feeling. Dneska si zahrajeme tady Fortnite, tady vidíte moje ruce, mojí myš, mojí klávesnici a tady Fortnite, takže půjdeme dneska hrát Fortnite, dáme si tady. Tak. Tady kabelů, co? Tady všude. Možná natočím s kámošem hrát v sobotu turnaj. Možná natočím s turnaj, kde se zbývá baxovat hrát turnaj s kámošem. To je ten důvod, proč zase začínám hrát Fortnite. Yeah.
Možná budu ještě mluvat. To ještě nevím. Jestli mi to vůbec dáme to, že budete mít pisku. Hala, tady nějaký bullfighty. Pokud se ti video líbilo, dej like, koment a čus!